pro mě reprezentace vždycky byla nejvíc. Už jako malý, tak jsem si vždycky přál reprezentovat Českou republiku a bral jsem to jako hrdost. Je to taková odměna pro toho sportovce, který vlastně za tu práci, kterou odvádí, tak je oceněný tým, že může reprezentovat svoji zemi. Leš Martin Galia. A tohle to bude pro celé hřiště od Martina Gali. Ještě pláj. Martin Galia opět zabírá tanko. Tak ono to je můj život. Já jsem od malička byl vedený k sportu. Jsem začínal jako plavec, ale individuální sport nebyl nic pro mě a dal jsem se na tu dráhu, to je házené díky tomu, že vlastně je to taková rodinná anamnéza, kdy můj děda, můj strejda, můj bratr hrál házenou. Sledoval jsem ji od malého dítěte, takže prostě já si nedokážu teď momentálně představit život bez házené. Už jako malý, tak jsem si vždycky přál reprezentovat Českou republiku a bral jsem to jako hrdost a víceméně je to taková odměna pro toho sportovce, který vlastně za tu práci, kterou odvádí, tak je oceněný tým, že může reprezentovat svoji zemi. Vždy bylo nejtěžší začlenit do toho kolektivu, když jsem byl mladý hráč, ale měl jsem obrovské štěstí na trenéry, měl jsem obrovské štěstí na spoluhráče, že mě okamžitě do toho týmu zabudovali. Cítil jsem se v tom týmu v průběhu těch 20 let vždy dobře a vždy tam panovala dobrá přátelská atmosféra a chtěli jsme předvádět to nejlepší, co v nás je. Tak já to beru jako takový zázrak. Já jsem vždycky říkal, že pokud budu moct tomu týmu pomoct a budu zdravý, tak rád budu reprezentovat. A vyloženě každý trenér si mě do té reprezentace mě pozval. A já jsem za to byl vždycky vděčný a snažil jsem se odvést opravdu dobrý výkon. A ta role se samozřejmě v průběhu těch let třeba trošku měnila. V tom družstvu, teďka poslední roky už spíš to bylo o tom začlenit ty mladší hráče a ukázat všem ten správný směr, to jak reprezentovat a jak se nastavit v těch zápasům. Očekávaný konec. Už ty léta se prostě nedají zastavit a já teďka vidím, že v té reprezentaci už ti kluci jsou prostě lepší. A zbytečně by někomu zabíral místo a to jsem nikdy nechtěl. A beru to tak, že dneska máme vynikající dvojici a pár dalších talentovaných golmanů, kteří kdykoliv můžou naskočit do toho zápasu. A já už jsem si svoje za reprezentaci odchytal a teď ta role bude inačí a soustředím se jenom na to, aby v té roli toho specialisty, trenéra brankářů, byl opět výjimečný a nejlepší. Já jsem vždycky ty cíle měl největší a to samé chci, a aby provázelo i tu moji trenérskou kariérou, že chci předávat to, co umím a chtěl bych, aby hráči, které se budu starat, dosáhli toho nejvyššího levelu. Je to úplně rozdílná role, jako hráč to vlastně prožíváte úplně jinak to vidíte. Jo, tam se spíš soustředíte na svůj výkon, ale u té trenéřiny je to o tom, že se snažíte pomáhat ostatním hráčům víc. Jo, a trošku musíte mít i nadhled. Musíte i tu psychickou stránku těch hráčů nebo hráček řešit, rozlišovat typy těch hráčů. Jo, je to taková alchymie, kterou se prostě neříkám jenom člověk musí učit, ale musí se s ní i narodit. Samozřejmě ty emoce jsou jinačí, jako když jsi jenom hráč, anebo jako trenér. To, u toho trenéra už to začíná už při té přípravě. Jo, musíte připravit jak hráče, tak i sebe
a v pozici hráče, když jsem byl, tak jsem se snažil soustředit jenom na sebe. Já se říct, že největší ta devíza toho trenéra, kterou může mít, tak je dobře připravit to družstvo a hlavně ho zmotivovat. To je jasné, bude to můj poslední zápas za reprezentaci a já bych si ho chtěl strašně užít a chci také, aby si to užili ti lidi, kteří se přijdou na mě podívat, jak moje rodina, mý přátelé a všichni okolo. Chtěl bych se rozloučit důstojně a samozřejmě, aby jsme postoupili na mistrovství Evropy. I to, že to samozřejmě bude něco výjimečného. Jo, poslední zápas reprezentační kariéry je prostě poslední. Je to událost, na kterou se nedá připravit. Já se budu snažit jí prožít ze vším všudy a hlavně co bych chtěl nejvíc, tak ti lidi, kteří na mě přijdou, aby prostě viděli, že mě viděli naposled a že zažili něco výjimečného. Ahoj Martine, já ti chci moc poděkovat za to, co jsi pro českou házenou ty svý dlouhý a obrovský úspěšný kariéře udělal. Jsem šťastný za to, že jsem mohl být součástí toho tvýho příběhu, ať už ze začátku jako tvůj spoluhráč a později jako tvůj trenér. Brzy tě čeká absolutní přechod na tu trenérskou dráhu, i když ty se tomu úplně trošku pořád malinko bráníš a věřím, že naše spolupráce bude dál pokračovat. Měj se krásně a ať se ti v životě všechno daří. Čau, Galoši. Vím, že ten poslední zápas budeme muset jednou odehrát všichni, ale s tím posledním zápasem končí i jedna neskutečná éra a já bych ti chtěla poděkovat nejenom za tvoje výkony, ale za všechny ty zážitky, co jsi nám připravil, protože sledovat tebe v bráně byl vždycky obrovský zážitek. Přeju ti hodně štěstí a těším se na naší další spolupráci. Brzy čau, legendu. Martine, díky za 15 let, které jsme spolu mohli strávit v reprezentaci. Bylo to spousta zážitků, byly to výhry, byly to promhry, byla to sranda, někdy to byl smutek. Chci říct, že si tě obrovsky vážím nejenom jako skvělou házenkáře, ale hlavně jako člověka. Spoustu jsem se toho od tebe naučil. I když se teď loučí s reprezentací, tak jsem si jistý, že u házené i nadále zůstaneš. Protože prostě jinak to nejde. Vždycky Galoš. Zdar Galošku, tak bylo to, jo, 23 let v reprezentaci. Chtěl bych toho hlavně s Venokom pobok, protože to, co dokázal za těch 20 let jako hráč, teďka už jako trenér, jako osobnost, ale jsem strašně moc všem, hlavně mě taky, protože jak víš, se po vás měl už od mládí a potom si na to úspěšně navázal v reprezentaci, takže já bych ti chtěl pogratulovat tvojí kariéře a poděkovat za všechno, co jsi pro nás a pro mě udělal. Tak se drž a měj se. Ahoj Galoš, chtěl bych ti za prvé za sebe poděkovat za spoustu let, který jsme spolu v jedné bráně strávili. Ale hlavně bych chtěl poděkovat za celou českou házenou, za všechny lidi, kteří mají házenou v Čechách rádi, protože si měrou vrchovatou přispěl k tomu, že se o českých házenkářích ví, že se ví o tom, že tady máme dobrý golmany a že dokážeme chávat skvělý hráče. Pevně věřím, že se ti bude stejně tak dařit i v dalším životě a že třeba přispěješ k tomu, že vychováme spoustu dalších skvělých golmanů. Díky a držím ti palce. Tak Galošku, ty stará páko, tak přišel ten čas, kdy se s náma loučíš, ale já věřím tomu, že tady spolu ještě zažijeme spoustu let dobré nálady, dobrých vítězných zápasů a každopádně se s tebou neloučíme na dobro. Tak bych ti chtěl popřát do života nebo do těch dalších let spoustu dalších úspěšných věcí. Už ne jako hráč, ale už jako specialista brankářů a doufám, že budeš obrovou kluci prostě tvojich šlepejích a dokážou na takové mezinárodní úrovni to, co ty. Tak se drž chlapáku. Čauec. Galoš, já bych ti chtěl obrovsky pogratulovat tvoji velé úspěšné házenkářské kariéře a k tomu všemu, čeho jsi v tom našem krásném sportě dosáhl. Myslím si, že máš být na co pyšný. Chtěl bych ti zároveň poděkovat a to za celý tým,
za tvou odvedenou práci a za tvůj přístup, ale taky hlavně za to, jak se schovali mimo hřiště a jak si svým optimismem a skvělou náladou se vždy staral o to, že i my jsme měli skvělou náladu. Takže ještě jednou díky moc, domy velkou cti si vyle tebe zahrát a přeju pevné zdraví. Tak se měj, ahoj. Good effort. Good save by Gallius. Oh, brilliant double save. Martine, přeju ti všechno nejlepší, jak v osobním, tak dále, ještě v tom sportovním životě. Jsem moc rád za to, že jsem tě mohl poznat, za to, že jsem s tebou vlastně mohl hrát i 3 roky v jednom klubu, kde ty jsi byl vlastně takový první, který mě zasvětil do nějaký evropský házený a jsem moc rád, že tady s náma seš a ještě budeš další spoustu let. Čau Galoš, chtěli bychom ti poblahopřát v té úžasné reprezentační kariéře, užij si svůj poslední zápas. Vždycky Galoš!